Z dužo nejpůj do své. Neboj se, já o ní vím. To buď úplně v klidu. Máš poslat SMS-ku. Ale víš, že 50% mě, Marťa, vole. To s tebou sázka neproběhla. To ode mě. No, on to ví. Já se zavřel sám dvorky. A dvakrát jsem slušný. Věc, ve které se defiguruji, ani to není nic méně. Tak je to poslám. Koda. To kolik mi dalo ty ptáčky? Tam jsou ruce, kámo! Ty nevidíš ty ruce, ty vole! Prober se, ty vole! Všude jsou ty rozhodčí asi všude stejně. Mě dát jedno, když tebe vyprkalo pohoda. Arťa, to byla krása. Musíš! Olčanu! Výborně moc! Štěpa! Hej, jdi se! Alma, musíme! Ale tím zápasem vyhraješ nějakým Čechsama.
Co tam skončí? Ale to může být tam, jako to je to panoušek, jako to je to panoušek. Může být, kde chce, kurva, lítět za zábradlím! Jako můžeš vyhodit ze stadionu, ty vole, kde jsi to viděl? A on mi to řeší rozhodčí, ty vole, s trenérem! Hoši, základní nedostatky! Takže to tady nebo vás vyhodí? Vyvolá mě určitě. To by potřeboval lokomu. No, asi tak. Aby ti pomohl. To nebude potřeba. Jo, tak to jinak. Tam může být! Vole, když na tebe bude naletý někdo z vádě si čurák, tak uděláš co? Rozbrečíš se? Ty vole, no to běžte do prdele, kde jste to měli udělili, vole. A je to. Ale o to nejde, ale když je za zábranu, ten člověk se může dělat, co chce. Pokud ho mě napadá, nehází po něm nic. Ale ne, ten komerční, on upozorňoval. To hráče, ale ten na to diváka, to tam nejde. S tím kolem. No jasně. Jasně, no. Napadá ho, ty vole, nic. Jestli se mu nelíbí, že mu někdo řekne svůj názor, tak to jsme tady dlouho nebyli. Každý zápas. Doufám, že je tam zvuk na té kameře, aby to tam neslyšeli. Je tam, nebo? Hlavně tohle to má řešit hlavní rozhodčí, ty vole, hlavní předatelé, mané s tebe, mané čáku, ty vole. On je mrkev. Je to viděl, ten či kde? Ale je to nahraný. Ty vole, ani na okrese by tohle to udělal pomezní rozhodčí, tak tohle ty vole. Vzdělaný tam. Tady jsou pár erudovaný. A pojď! Pěkně! Nevadí, dobrý, dobrý. Ten se brzdí blbec. Co říkáš? Já jsem byla to brankáře, takže se brzdí blbec. Tam jsme ne, ale stál mimo zónu technickou normálně za zábradlí. Já nevím, co to bylo svědečku, volí to mě to tady. Všichni vám přijde jako mrkev. To jsem rád, že tady jsem já, Benca, Kuklík. Tomáš už by to dostal. To už by dostal. Dobře, Venda. Dávej. To smrdilo. No to se vysrtilo, hlavně že hříže o nohu. No nechceš, tady to jsou nebezpečný souboje. Ale kurva! To není dobrý. Tak je to o to horší, no jasný. To je ale standardní situace na celém celém kraji. Lidi nejsou a nejdou. No, aby ti tam něco spadlo, ty vole. To je ono! Ale hovno!
slepe jak patrona! Tuba, nerozčuju se, nebo na tebe vlíknu, ty vole. Zalobuj chvíli, už mám čtvrtý. Ale ten chirurgický trenér asi taky jako trošku, taky jako prášky potřebujeme občas. Jako hráč, jako prostě to bylo, jako bylo bezvýšená střela. No ale to vidět asi stíhačka. Taký zmatenej, ty vole. Vybude zvíčovat, vybude zvíčovat. Já už tohle bych se tě nejednou. Se fotbal trochu zvrhne. Pojď tam! To je velkej, no. Otoč! Dej to tam. Pozdě. Co si děláš prdel, ty vole? Tak tohle je na hovno. Ty mámo, taková tutupka. Neříkám nic. A dávej, dávej. Výborně!
ale už byl fajn. Teď se ho musím dostat, tohle už faul byl. Koty to posral, no, to si říkám nic. Výborně, pane rozhodčí. A zakecí do druhou. Jako tohle si posral rozhodčí. No to je pravda. Pokus dobrý! Na druhou stranu, ty pravidla ještě říkají něco jiného, ale on, jeho povinnost je ukázat jenom, že má pravdu, na co pokládá. No, já si to na případě nejsem, ale dávám do toho kartu jasný, že si musím poznamenat. Já bych to teda dělal stejně. Na druhou stranu, já když dávám, když prostě všechny poškodějí, tahají nohy, tak už jenom teď to mělo, tak je to stačí něco vymyslet. No. To bylo docela, když si stávám, že tak teda tohle stavilo. Ale ne, jakože se hádají jak pitomci. Přišel z toho. A on říkal, že to bylo zkušený, že stačí při všichni jenom něco vymyslet. A říkal, trošku už jich stávám, že tak dneska. A je fuč. Tak tohle to. Je mu červenou zájem, ty vole! Smrde, vole! Teď se na mě nezlou, ale já řekně v tom nevím, je ten bolec jsou šestou, ale nebo je spoluhráče. On stává nic nejde, a ono napadne, ono má rukama. Vyndavej karty, ty vole! No tak to rozdej, ty vole. Je mu červenou, ne, ty vole! Máváš s tím jak s prospektem, ty idiote. Ale oni se vždycky nic neudělal, no to jde. Ještě, že já to mám ten zlok. Předsedně!
škoda. A nikdo. Dobrý rok. Krásný. No? Ty vole! Ukazuje ti to celou dobu, tak se nedostřihuj, kurva! Hoši, vy jste dementní, opravdu ti vole. Pojďme, hej! Výborně. Ty vole, držu mu. Vypadni od tamtu, ty vole! Čí. Dej mu kartu, ty vole. No, tam nemá co dělat. Na kůžu do hlavy, ty vole. Ty vole! Už zakopávaj! Tak ale musí tady nést či dále, Jako! Ty se slabej, ty vole, to je neskutečný! Střed! Dej mu to! Pozdě!
ty vole! Máš kozine! A tak stávej ne, ty vole! Cirkus, ty vole! Jde na vajku! Stávej, ty vole! Dlouhej. Tam jsou ruce, výborně. Tak tohle už je karta, ale výborně. Něco. Už nic. Chceš taky Plzeň, víš? Už budu mít 5. Ej, můžu to už zakeci, ne, ty vole! Ty osmičce, vole! Prostě, vole, nepochopíš, která že rozhodčí nebo já a není to Shit!
Jsem blbej, ne? To jsem smělený. Oh. Ty není se. Se nedá pít. Ale dá. Nedá. Já ti jdu pro tu pozdě ještě. Mám si kvůli cestu. Pojď, výborně, běž! Helma!
Co dělala prdel, tak buď pěj strašně rychle, nebo já nestíhám točit. Ty vole!
A pojď! Pojď! To je ono! Škoda! Nevědí, co s tím? Prdele. Co? Čom z plašky, ty vole? Jsou to z plašky, to je to, co zbylo. Jaká hruka, ty vole. Levárka, levárka. To je ono, tělo, krásně. Set! Pěkný je! Výborně! Proč? Ne, zkus to! Tam nikdo není, ty vole. Zipe, zkus to! Škoda. Dobrej balón! Tam nebylo co. Cože? Podrazilo úplně jasně hráči Kruka. Tohle byl jasný faul. Jasný. Na sarani.
všichni, vole, už. Výborně, pane rozhodčí! Vidíš, a celý zápas na něj nadáváte. Rinder, to je ale simula! Nebyla? Nebyla, vole! My mu to věříme. A je dobrý, Ospíku, dobrý! Jede! Aj. Menco, kde jsi? Zarazil do té sítě. Je to byl! Ježiši Maria!